Dobrý den. Já jsem tesařík. Tesařík alpský. Dřív nás v pralesních bučinách po celé Evropě žilo dost. V Česku jsem dnes kriticky ohrožený, a to čím dál tím víc. Hele, nemám moc času, žiju v průměru jen 5 dní, tak to zkrátím, jo? Nejde ani tak o mě, jako o moje larvy. Oni si potřebují hovět 2 až 3 roky ve dřevě starých buků. Jenže vy z toho starého buku naděláte překližky, nábytek nebo s ním topíte v kamnech dřív, než stihne zestárnout. Hele, klidně dál uklízejte v lese odpadky, ale starý stromy a padlý kmeny tam raději nechte pro nás. A nový stromy, co sázíte? To se nedá žrát. Ale nemluvím jen za nás, za tesaříky. Mluvím za celá společenstva hmyzu, hub, lišejníků i brouků a ptáků. Jasně, mrtvej strom, řeknete si. K čemu to je? Ale pro nás je to domov. Domov a jídlo. Navíc, ty kvalitní přirozený lesy a pralesy umějí něco, co ty vaše monokultury ne. Ukládají do sebe strašně moc oxidu uhličitýho, který vy vypouštíte do ovzduší. Chápeme se? Ne? Tak pro ty pomalejší. Je to propojený. Když budete chránit staré stromy a pralesy, děláte dobrou věc pro nás tesaříky, pro sebe i pro klima, jasný? Tak já už musím, ať ještě něco stihnu.